aby to mě napadlo. Tak jo, takže ahoj lidi, vítám vás tu dalšího videa a dneska tu hrajeme na na SGčkách Hide and Seek a ty jsem ta, já jsem Kamená Zeď a asi se budu snažit, aby mě nechytil. Jo, a je to jinak se mnou Titan. Ahoj. No, tak já pár zábíru. No, a... jsi nechcípanej. Jo, jsem nechcípanej. Což jsem chytil od pískovny v Kondětapech. No. Ale prostě, kdyby se... Kdyby se tady jenom takhle sekl, tady se zapojil, tady se vyvrtal na ten mikrofon. Když se jí prostě zapojil, zalepil, a když bych měl vždycky na mikrofon. Ale to je dobrý nápad. No jak pobíhaj, jako nikam nevěděl. Chudá. Já jsem si chtěl nehejbat, jsi ptá. Hej, až bude posledních 5 sekund, tak se pohodu. Až bude... Já chodím číka! Ne, až bude třeba 20 sekund. A to je pořádný. To máš, jo? Nebo tak jo, tak jo. Oh, secret 987123. Přesně. Na vtipku. Tak jo, půjdu se schovat do toho baráku. Ale bude 20. Někde to je. Já tam vidím. Hele, 20, to budu řešit. Jako pobíjí jako po té hraně, jako na průzkumu. Ne, vole. No. Tady prosím vesnice. Já jsem v dobu. Já jsem se ztratil, nevíte... Ej, recepce! Nevíte, kudy mám jít? Tak ale já přeci vyhrál. Ale teďka jsem vyhrál já. A mluvám mě to stejně. Login. Umluvám se předem za login. Ano, to jsem fakt mluvám. Já. A dáme zase hide and seek. Ne, já už nechci hrát. Jo, hide and. To je jedno, nezajímá. Já nebudu hrát a hide and seek. Jo, v této díle bude jenom hide and seek. Ne, bude. Tak to má smůlu. Já hrám. Listen, fuck off. Kámo, já si už asi vezmu ty krosy. Aha. Tak jo, jdeme sem. Rask. Jo, jdeme se hrát Bedwars, lidi. Ha, jdeme hrát Bedwars. Tady ten třetí je lepší. Není. Mě ta víc baví Bedwars. Tak jo lidi, dneska bude... Předem říká, není to reklama na to, na 7 Days, jo? Jo. Nemáme nic proti 7 Days, je to dobrý. Ale není to žádná reklama, je to prostě dobrodka. Oj, škoda. Já se stanu, od teďka. Proč jedete? Ty zaboj. Možem. Bodechy. Možem. Ne? Zaboj. Ha, na prata. Počkej, dá se z toho zastavit. Pít zaboj. Co se lidi, jak se máte? Jo. Jupi. Pizza. Jdeme na pizzu, ať mi napíše do komentářů. Zmiš.
Kosím, kosím, pusti tam. Co děláš? Nedám, zmiz od toho. Ty kam ti zmiz? Zmiz už. Zmiz? Tak zmiz. Už zmiz. Počkej, ty si tady nepadaj. Haló? No, mám to já. Já jsem to vyhodil. Já jsem to hodil. Naleš mi taky? Já jsem dělal vynalil, vole. Taky jsem ti nalil. Já taky jsem ti nalil, že mi taky nalej. No a nalej mi. Nalej mi, please. Ne, ty vás děti neoplňou. No a musím ošetřit. Nemusíme. Jo, to říká ten pravej, jo. Musíme ošetřit, máme už jenom půlku. To je debil. On to rozkopal. Co rozkopal? Ten iron. On za ten blok. Ty je poslaný iron. Kokos. Tak jako si čo teďka dostaneme iron, vy debilové. Tohle ty voce asi. To je pár divně. A. Nej, dáde, dej mi to. Chvál, děkuju. Co je vám, no tak nevím. No, jdem se to. O, lucky block. To co si říkám tak pro sebe? O, kropáč. Ne mi stačí. Už čas ne, už teď. Pojď skáču. Já chci jít k vesničanovi. Pustaj mě k němu. Ať dlouhé. Zelenu. Není v tady. Počí ty mapy. Jo, jo, to. Nech mi to. Ty, jestli si to hodně víc. Má dík. Kurva, ale teď je mužní nejen. Já to nemůžu. To jsou popy. A nech mi je. Smaj. Tam to je většina. Tak, poslední. Tam to není zdravé. Je. Taky nejsi zdravý, takže to nech. A ani ty nejsi zdravý. O, takže si dám jako meč. 1, 2, 3, 4. Jo, já můžu jít, nebo kdyby si byl jako koupně. Cože, vy jste od nimi udělali cestu? Ne. Kurva, kde byla zeme? Co jsme to za tým, vole? No, to je tým Mamlas. No, to je. A já jsem taky Mamlas. A to zase. A ty toho ne. Ty říká ten pravý Mamlas, viď? Říká ten pravější. Ty vole. Kudy, bloky, to jsem hodila. aspoň mě dva bloky. To jsem ráno hodila, víš? Uh-huh. Já taky potřebuju. Tak až teďka můžu jít. Víš, co bych nemohl? Co? Kdyby se stalo vole zasek. Já bych se jako mohl zasek, ale... O, to si jen děláš prdel! Co jsme to za tým? Hej? To je debil. Vezme to tým Mamlasova. No to není fér. A proč tady až tady nahoře ten talíř? A proč mu tady kope cestu dolů? A proč mu tady jdou vidět ty dírky? Jo, to jsou takový Mamlasové my. My jsme Mamlasové. Dej mi to! Naprav to. Ale lidi, můžu říct, že asi možná ani nebude stream. Škudo. Možná. Odbudím teď. Ty tam, ty máš ten teda ten nejlepší čas. Já jsem nejlepší. Ne,
a co? On je nějaký čas. Počkej, já se k tobě uklidím, jo, kámo. Uvidáš mi ho. Počkej, já se hlavně najít. Dělej. Je to nejsi celý, vole. Co jste proved? Takový mám las. Mám lasy. Je to zbátu. Vždycky, když jsme třeba měli aspoň luk, to jsme si udělali prostě jakou kempící místnost. Hmm. Trapáku. Ty vás jsme si aspoň, vole, my jsme aspoň přežili. My jsme přežili nejdíl. Takže jste kempili. No a co, jsem to kempili. Víme se, jak jste. Jsme žlutý, vole. Tak pojď ten kurva, jen ta cesta. Můžeme tady jde kurva vysvětlit? A. No tak ty mi to vysvětlíš hned. No. Já dostaneš pětku s hvězdičkou. Jupi. Jupi, tak já jsem potrženou tu pětku. No, víš, co to znamená pětka? Ta vyhlásu do školy. Ne, pětka je nejlepší známka na všem světě. Zkusím to? Zkusím to. Tak ne. Neskusím to. Oh, tam někdo nebyl? To někdo tam někdo bude. Že jo. Jdu do tebe lukárnu. Bubu. Kurva! Tu piči. Ty děláš prděl. Ne, nedělám. Já si dělám pozdě. Tady zkaz samý, vole. Je to špička. Ne, prděl. Díky, kámo, jsi žodnej. Ne. Co z něho padne? O, já bych ti prděl. Taky do... Pázi. Aspoň, vole. Mač, teď chci já. To si vezmu já, hoši. Něco bych nemal. Si je. Kdyby teďka úplně ty poslední ty vypadaly úplně nejhůř. Třeba teďka na ty vlaky odbytý, vole, spadnu ty něco na půl hoďku. To bych nechtěl. O, meč. Počkej. To je ten poslední? Ne. No jo, vlastně. Ty máš ten za ty ty, za ty, za to já se, já se, aha, tak já se tak to vydám. Jo, je to ono. Já bych nemohl, že snad teďka hodil ten trojkový meč. Kam? No do tvítí. Kdyby jsem to zbláznil. No, to by se zbláznilo. Utočím. Co to je? To je zvonej. Ty hajzle, pojď sem. Ty bys mi chtěl zabít, jo? Já jsem k vám šel. Hej, ty chci. Píčil mě samej. Hej, proč? Bude se na mě ani jeden armor. No já jsem zapomněl. Hej, už mám 4. Za začátku. Kokok, kdy okryjem čas. Co je? Kokok. Přijď má ti dvoje. Ne. Jo, vlastně. Ok, tak pojď. Hej, kámo, ale i když by to dopadlo úplně jinak. A punch stick, jo, zemčasný! Ne, to je boom. Punch stick, já tomu říkám punch stick. Já tomu říkám boom, vidíš? Já tomu říkám punch stick, ty boom. To je boom. Ty jsi boom. Boom. Já ti se na bumbej. Na bumbej. Na bumbej se. Bumbej, buďko. Bumbej. Pak jedním raz masuj. Bumbej. Venek toho. Bumbej. Ty vole, já si půjdu. Kam? Pryč od tebe. Tak jo. Tak se už rovnou odstěluj. No? A kdo mě tady bude srát? No? Zavři okna. Ty je zavři. Já hraju. No a co? Zavři, vole. Já bych tě vole nechat dál sníst. Dej, zavři. Zavři okna, please. Jo. Nebudu už tě loktat.
Když zavřeš ty okna, tak je. Hele, mám šíp. Mám na půl cesty vyhráno. Ne, dělám si prdě, já to chci. Máš na půl cesty. Ty to musíš úplně zaklapnout. No, tak nic. Ne? Úplně to zaklapni. No. Tady to, tady si to vezmu. Teďka bych si rád. Ale to už se nesmí. Noč. Je to nezdravý, vole. Proč nic se těsne? Je to pohromadný? Jedný to. Já se počkám na 10, na 7 ironů. To by mě nejlepší čas plec. A chce se dneska měli, dneska byl dětský den, že jo? Mě ti ovadí to, co máme z toho dětskýho dne. No, no, tam už jsem. Jinak tady ten zbord má ještě na čtvrtku v tom. Aha, já to mám poslední, tady ty cucky. Bože, jsem žrout jako ty. Noč. No. Nebudu. Noč. A důvod. Noč, šli brku. Nevím, šli brku, chceš mlátit. No, už se bojím. No, tak se boj. Já jsem zuba. Mě ochrání kočka. Jaká kočka? No, máma. Díky to. Jak ti to vždycky nasere. No, sere to by nasere, tak díl, vole. Mě ne. Já to jsem, nejsem nejbohatší, vole. No nejsi, no. Co tady děláš? Já. Ty, já trojku, já tě zvlátím. Až tě uvidím. Ježiši, dělám, to je chcipně to. Ať, my jsme dobrý. No, vyhráte 12, 13 minut. No co? 3. 3. 2. 1. To je 13 minut. Přesně. Tak, malinko bločku. Ender, nejhorší věc. Nejhorší není úplně. No a to si radši koupu ty bloky. Jako na okamžu, jako ještě jde, malinko. No a víte, ten Ender je na to. Je na obestavnění tý postele. Já vím. Opět, já dám ho krumpáč. Tohle dělej. A proč? No to, aby se to mohlo to. To irony. Pamatuješ, jak jsem měl těch 61 diamantů? Jo, já si měl přes tak, vole. No, ale chybělo mi, vole, jenom 3. No a já si měl aspoň tak 2 staky, vole. 2 staky, jo. Jo, protože já jsem tam dlouho nebyl na těch diamantech. A protože my jsme to měli doma. A najednou takový vás taky hotovo. Proč to ničíš? Já jsem to mohl stavit ten endem tam. Ty jo, to jsem mohl už udělat. Tam už to mohl udělat předtím. A já se to nevůbec stavoval, vole. Já se chci zbavit toho endemitu. Ten se bude divit, co jsem tam měl za sračky. No jo, no, to je pravda, no, že tam... Ty jo, čumak, hle, ty vole. Tohle to ještě tady bylo čistý okno a jenom boom. Jen chvilky už ze včerečka to bylo čistý okno a boom. No to se vlastně taky ráno pršelo. No. Když jsme vycházeli, tak ještě poprchávalo. Ne. Jo, když jsme vycházeli, tady přece poprchávalo. No to je tam městský den. Mm.
že tam mě dojete odběrat. Za to, že jsem vůbec mohl tomu udělat ten banditem. No já jsem to nevěděl. Takže nejsem moc dobrý, takže se mi nevysmívají. Au. No. Ticho. A já jsem... Kdyby líš, můžu se pro tebe vždycky zajít. To ne, prosím tě. A to nebudu říkat, vole. No, nemusíš, ale mě to nebudu říkat. No to tě nebudu. Já se nepamatuji jenom, jak se to jmenuje, tak kdy vidíš, vole, když jsem to byl před pár dnama. Tak, co mi padne teďka? Jednou spadnu, ale fakt ten... Legendary. Ten Lucky Sword. Ej, to je tak strašně na pohodlíčka. O, jablíčko. Moucha chci blbá. Cože? Moucha chci blbá. Kdo? Moucha. Je moucha, jo, tady ta. Chudák. Já to není moucha, to je Vaka s nic fialovými očima. Utáp! Utáp! Pojď sem. Já umřu. No ne, ty mám jsou hlavně dva. Ty jsi mi dělal v prdel. Aspoň jeden. A oni zrovna měli zničenou postel. Počkej, já budu rašovat. Až ví, vole. Já bych se vás pojď vzal tady krupik. No co? Vidím. No. To snad jo. Jo. Ticho. Jo. Ale nevím, že to mám vůbec tam. Aha. Jo, mám orle byly ve své šaty. No. Hajzle. Pan stikem, vole. Já jsem se nic nespadil, že ne? Já jsem se nechal, že si už chytu. Ne. Je to už ani na nic. Takže vidím, jak to na mě jde, vole. Bude, prosím tě, já vím, co bych chtěl. Shadry. Proč? Shadry. To protože to je, jakože to reálnější to. Hej, on umře už. Já tři, on vás. No jdi na mě! Jo, on zemřel! Ty parchant, ale má to ze zelených. No a on nás zničil zelený. A je? Hej, počkat, jak se ho odsaď dostanu? Jak se ho odsaď dostanu? No, že se to dá ničit. Prosím. To zničíš. Ne, to si ničáš, prd. To musí být si smrt. Smrt nebo zmrt? Samtej zmrt, vole. Smrt, hej, vyber si smrt nebo zmrt? Samtej zmrt, vole. Všichni jsme zmrt dělat, vole. A ty největší. No ty ještě větší. Počkej, ty bys spadnul tam. No. Sám bys se ho tam tudy dostal. No právě. Já padej. No, jak to schovat? No, obyčejný schovat. Jo. Tak já teď jdu na to půjde. Začím, jo? Au! Jau, to mě odpálilo! Hele, já si asi teď dám uhácečko. Ok. Takový, pomalinku. Čum, nechaj mi laftar. Čum.
vrátím. Přijdeš se třema? Počkej, jakou jsem měla? Když se třema, jo? Ještě v tom videu. Šopni se. Slovák, jak se vidí. Jirka Vedr a ne Via. Víš, že neví a je Jirka. Jip. A ven? Už tak říkáš Jirka a tak dál. A pak ještě řeknu, že jednou Jirka. Jir. Cože? Pak ti pále jako pejon kouče. Já už jsem nebyl. A ty, ty už ne. Já jsem tam byl, no. Aha, ty to už tam nejseš. Nech, Denča. Ne, ne. Negocej. Ti to není Denča. Počkej. To je. Kolik to je? Comment. A kde to je? Vyčelej jméno X-kem. Kde je? Ne. To není Denča. Kamo? Tady si už po ní klikat. No a co? To je nejlepší, že se tady po ní klikat. Jako to, kam ty se jako jen tak nemůžeš dostat. Jo, já to řím takhle, my máme titul, jsme teď první. Jak jako? Jako ve fotbal jsme první. Protože máme titul. To jako? Máme titul. Já jsem někdy titul, kdy jsi ještě hrál? Rádio? Co? Já jsem někdy titul, kdy jsi hrál? Měl jsem se svým hráčem, by to mohlo začít, ne? Co? Měl jsem se svým hráčem, by to mohlo začít, ne? Ať
15 týmů, to je dost. A 15. Už musí být. A 16. Takže by to mělo začínat. Ale na nás musí být. Už je 18 týmů, takže by to mělo začínat, tak 17. Už by to mělo začínat, ne? Haló? Hm? Když to začne, už by to mělo začínat, ne? To mám vědět, vola. Já nemám hlavu. No, ty nemáš ani ve škole. Jak? Ne, nemáš ani ve škole. Já jdu na Horátku. To by se tam hrál můj majetek. Musí být to 50. Ráču! Tak to se ještě počíkají dlouho. Je na... Je na 30... To se ještě počíkají. Je na 35, ale... To se ještě počíkají dlouho. 36 vlasti. Tak to se ještě hodně musí být dlouho počíkají. Já myslím si... 60 sekund? Makarejský. Kamo, nás je 4 fir. Au. Nás je 4 jeden tým. Kdo bude zatím hrát za nás, za mě? Pak, kam jdeš? Na velkou. Bo. Tak vidíte, kde jsem tady. Já, haha. No, na velkou. Jo. Ne, jumping. Já se omlouvám, já parkour neumím. Tak začínáme. Konečně oslava a omlouvám se ještě předem za logy. Co jsem to říkal, ale možná jsem to říkal, možná ne. Já nevím. Omlouvám se. Ale to mi dáš mohlo líst. Ne, to je můj notebook. Ne. Já si můžu říct, že mám pár funky. Hej, co mi děláš? Padáme... Já mám jenom saplingy, k těmu musím se dát saplingy. Můj strom. Naprata. Jablíčko. Jablíčko, mám jablíčko. A další stromeček. Stromeček jsou plně, plně dobrý. Hlavně z nich padají jablíčka. Pohromadě jablíčka. Tak asi tři a budu končit. Ne, proč mám nejméně já? Když mám 20 a mám 18. Proč jenom já? Jenom vždycky já, to není možné. Já, jenom já. Proč já, jenom já. Viděl by mi za tý jablíčko. Je tam někde umře, to je blbý. Nejhorší je, když umřete hned na začátku. Jako kdyby těch lidí je můj papíto, jablíčko. Tak jo, že máme kejku. No, teďka, to jsme jí. Teď zůstanu. Teď jí. Tyčky, ty jsou nejdůležitější. Prtínka. Do prtínka. Takže omlouvám, že moc nemluvím, ale já nevím, co říkat, když tak jo. K vám se omlouvám.
Stone. Ne, ne. Ukaz na začátku. Tak to je dobře, že máme Redstone. No, a mohlo by taky tam něco jiného, ne? Než tady to. Tak to lepší něco než nic. A, o, naše Redstone. Moment. Čekejte chvilku. Bylo kvůli tomu, že nemám železný meč, ale nevadí. Já si vždycky něco najdu, sakra. No ale už to je malý to lepší. Ještě mi tolik resonu, to je možný. Takže vlastně by se všichni docela udělal cokoliv, ale jíst přes lávu, to radši ne. Ne, ne, tohle emeraldíku. Já nic nevidím, asi vy taky ne. Ježiši, já tomu prostě mám ještě nějaký štěstí. Tyjo, zase železo. To bude dneska železa. To železo hlabaděj. Ten žebřík. Tak? Jo. Jak se takhle zpátky, ten mi tím snad nemohl spadnout. Můžu podívat, co jsem všechno našel. No. A kolik mám ještě minut než 6? Mhm. A kolik minut než 6 začne ta? Tak to je ta 7. Ještě 7. Mhm. No a se lidi... Když tam má ještě láva, tak... Počkejte. Může to tím vůbec ničit? To je ničit, ale... Ničíš všechno. Ale nevíš, jestli dělat se to vypadne, nebo... Líbo, že se to vypadne. Ne, nevypadlo. Ale po hlavě něco bylo. To jsem to pak zkoumal. Učí tamhle nemáš cestu. Ne, dozadu jdi, dozadu. Tamhle cesta. Ne, to asi. Já vlastně tam jsem těžil, ne? Tam jsem těžil emeraldy a redstone. A uhlí. Zkus se udělat za tu lávu. To by to mohlo být. Je tam železo, toho jsem si všimnul. Emeraldy tady máš. Emerald. Víš, k čemu jsou emerald? Jo. No, na jak skleč, tak jsi měl. Co tam dává jeden? Tam máš ještě takto. Iron? Iron, jaký tam dají?
ty hoře. No a co tady nějaký najdeš? Kámo. Počkej, F3, jsme na 59. Vítej se vás pavilon normálně. Jako, rozhozeně. Můžu být ještě vysoko. Víš? Doufám, že to víš. No. Já jsem viděl, když jsem hrál ještě. Že tam někdo dělá branchmine. Jo, to jsem volal taky dělal branchmine. Proč? U AC-čku. Ne, u AC-čku, ne. No, tak mu to někdo dělal. Co ho viděl? Ne, já jsem tam šel. Jo, jo. Nepotkal jsi někoho toho z mýho týmu? Ne, nepotkal, jenom na začátku. Už jsem dal zůlej výkejvky. Proč se mi to lezeš? To by pohle mohlo najít dělnoček. Může, ale jsou normální. Rodný stěný. A máš 4 minuty. Čemu? Jo, jo, než začne ten border. Ne, ten začíná za 3 minuty. A co jako 4 minuty? Jako začíná za 4. Jo, jakože bude PvPčko. Tak má, hej, ale já... Teď já se narovuji, ani najít nějakou lepší kejku, ne? Za lepší hlavu, lepší pěvku, než tady jim dělat tady to. Hle, já vám můžu najít klidně přece z toho pěvku. Myslím, že tam byly ty vody jiný pěvky. Tak já nevím, jestli... Když vidí, tak ani nic nevidí, ne? Jo a jo, si, tam jsou sledy. Tak oni si, že vůbec natáčíme, že jo? Jo, počkej, já se ještě podívám, jestli bez... Kámo, 43 minut, no? Ty vole. To jsem zatím neříkal. To uvidíš, až to budeme stříhat, vole. A přivádám k tomu něco. No, to bude milion, miliarda stříhů. Hele, zlato. Hele, děl jsem máš nejablíčka, na jedno. Jo, máš na jedno. No a tam si... O, diamond, diamond! Diamond, jo, jak tam byly diamondy? Yes, dobře ty. Vidíš, já ti říkal. Oj, joj, joj. Tady bychom si teda koupil meč. Tady bychom si spíš koupil meč. Koupil? Tak, vykraště, počkej, kolik toho máš? Počkej, kolik toho máš? Ty to zase sedm. Jo, jo. Či, tak počkej, že to máš pět. Je to pak už mohou dělat. Počkej, víš co, že jsem mohl udělat? Co? Počkej. Mohl bys si udělat enchanting? No to totiž potřebuješ dva. Ale já jsem musel ale udělat ten. Krompáč a meč bys si udělal z toho. Tak počkej, potřeba by mi vyšlo. Krompáč? No co ti vyjde? Víš, já jsem si nevykraftil ty styky. No a pak už potřebuješ jenom dva, máš to. Aha. Tady to bych se na chvilku odložil a je to. Tak. A 15 minut, že se dělá moc není, že jo? No, ty vůbec tam nejvíc štvou ty. Kámo, ale jako takhle se v začátku to jizo párkrát tady kopnulo, to uděláš. Tak už jste asi fakt málo. Koukej. Co? Hej, nemáš nejmín. Nemáš nic nejmít, máš úplně stradíčka víc než on, diamond. Klady? Ale leď, tak koutíka toho budeš mít. Tu jo. Vidíš? Daj. Ale tady se máš jenom, takže se zase můžeš dělat třeba helbu. No to ne, teďka to. Nebo kdyby si našel ještě nějaký, to by lepší by bylo asi chestplay, co? Mm-hmm. A muselo být zbej dva. A zbej můžu enchant. Jo, dva? Dva lidi pak musel zbej. A počkej, z kolika si dělat chestplay? Ty se dny? Z 8. Takže bych již potřeboval 10. Ne, takže si...
Redstone. Teď ještě potřebuješ, když se to dělá z 8. 7 to 5. Ne, border už se hýbá. On se nehroší, tak to tě na PvPčko. Znamená to. Ne, ale jako to, že už se jako budem moct do sebe bouchat. Ne, to je až za minutu, že PvPčko volá. Jak jako? Za minutu je PvPčko volá. Vlastně nic nevidím volat. Tak ale já za to nemůžu. No můžeš, ty hraješ. Tak já bych že někam nahoru, asi. Tak počkej. A počkej moment. Ty jsi přece našel tam ty obsidian, vlastně já jsem ho našel. A jo. Přijel jsi jeden ničeho nebylo. Takže ti to nevystačí. Co jsem? Tak dělej, to neřešme, to píč. Počkej, vlastně tam je láva. A plus voda. To bys jsi mohl vzal obsidoš. Bylo by to, ale tak to má. A jedna PvP začíná. To bys nežel asi někdo nahoru. A, daj mody. Počkej, tak. Teďka si dá, napušlo, že ten chestplate. Kolik máš? 11. Mám na chestplate. Máš? A bylo ti ještě 3. Kam asi budu náhodou se udělám dva krafty. Zase lidi nic nejde. Chestplate. No. A pak už jsem si to jenom vycraftil z toho železa. A pak jsem si jenom udělal ten enchant a je to. Já mám jít úplně. Ale ty jsi jedinej, víš? Co je jedinej? Je hráč. Jako fakt? Jo, čemu všichni už umřeli. Hej, taky si vám trošku toho ironu, ten taky není úplně v zahození. Tak už jde nahoru, ne? A, můžeš jít nahoru. Čeká, border is near, jo. No, takže můžeš jít nahoru, ale ho ne. Nejdy bude so near. Padej. Rychle, když tady bude slovný rozvolen. A padej. To říč. Já, hej, ale já ani nemám ten. Co ten? Já jako nemám prostě nic, jako nemám žádný chestplay. Máš chestplay? Jako to, ale... A když si to uděláš jenom s Ironu a je to? Hej, proč mi nebírá? Takže si zase sekáváš o tady to. A co? No tady ty rohy. To je kusím zvyknout. Dobrá, jak mu se to třeba další dají, nevím. Už se radši připravil chmeč. Já hlavně musíš najít ty pět, ty musíš najít. Proč? Na enchanting. Počkej, ty myslíš jako enchanting pět těch, jo. No, obsidian. Tak tam máš obsidian, teď jim se ukupáš. Ne, vlastně potřebuješ, kolik vlastně potřebuješ na enchanting? 4. Jo, 4, a to máš jenom 3. Hej, a jako, ale... Kdyby si lávu vzal vodou. A vodu máš blízko. Nahoře, když tak. Kyblík? Máš nahoře vody. Jsi se sedí s panou o vody. Tak bych si vzorám ti fakt do ruky ten meč, prostě když nebudu podívat. Kde je voda? Tady. Já tam máš vodu. A padej. A padej. A. Kámo. Ne, běž tam. Počkej, ty jsi tam byl? Nebyl, já jsem si již nevšiml. Já jsem si jako byl tam tu, tak jsem to obešel. No, tady byl. Takže já jsem taková, tak trošku jako vlastně obešel. Trošku nejde blbě. Zpátky jdi. Cordus Barnett to dead. A
No, že to vyjde, že se... A? A, teďka se to mohl vystavovat. No. A už je tma. Kde by tam byla láva? Můžeš jít, běž. Mordor is near. Víš, doufám si, jak se dělá enchant. Já vím. Dělej si ho. Dělej si ho. Jo, počkej, co vlastně znamená vůbec Burner is near? Že jako ta hráda jako se k tobě blíží. Je. A knížka. A už se víš, že udělej knížku. Nech se úplně dělá ten. No, jak se dělá, ale bušel. Tři, takhle a na to dvě dřeva, takový sandwich. Chci to dělat? No, se zase mi zabijím tu korálu. Dělej. Chci enchantovat. Enchantování je nejdůležitější asi věc. Krafťák. Ne? Dlouho to mám dát. No, tak konec. Co ti chybí? Ta sra. Pět si jich udělej. Pět řad. Tady máš pět. Ano. No tak na začátek. A nejhorší taky nebude. A co čas plať? A obrný. Počkej, more. Hej, jsi dobrý. Je to bere jenom tři tyky. Ne. Helmuty, helmu, boty. Proč jsem kurva udělal ty kahoty? Protože bych ho dalo jinak, víš? A bych zvíjat moje boty. Ty vole. Dělej. Hej, jako stranu. Nemáme nějaký live stream. Máme.
Já ale u lightrnu to je úplně jiný. A kdybychom spíš viděli, bychom byli sami. Kamera půl! Má srdíček, nula. Ty jsi jablíček. Máš nula srdíček, jedna srdíčka, dvě srdíčka, tři srdíčka. Čtyři srdíčka. Kamera, chci už ale. Ty máš jenom čtyři srdíčka. Ty vole, ty to asi prohráš. Ač? Ty vole, dostal jsem se dál než ty. Co máš? Ty jsi ještě nehrál, vole. Já jsem hrál u hácičko. Ale já ještě ne. Zrovna teď hraju u hácičko. No koláče, koláče. Vem si koláčky. Ač? Co koláčky jsou do tady? Ale taky jsem měl dát cokoliv pro mě, kromě mátečka, no, já jsem měl už u mátečka. Já mám zrovna tu mou mátečku. Hej, já mám pro mě mám nějaký krasán. Mm. Sorry. Už, a ty už jsi ten svůj sejl, aha. Říkal si to, tak si ho dej. A já myslím, jako, že se ještě nedal. Já jsem třeba angelejšný. Ty se kýrá dlouho. To je survival. Tak to ne. Už si dát bolt metal. No, já nemůžu stavit vůle. Si dám dva. Asi dej Eggboard, ne? Já měl ale takovou chuť na vácečko. Tohle je vácečko? Proč ne? Vidíš ten mlín? Co to je, vole? Ty jaký právě s nějakým děrným mlínem. Ty vole. To je takový moderní úplně. Hej, já vlastně něco zahraji na tom na MC Town. Zdělávám, co se může zahrát Skywars. Já nevím, co to je. Skywars to máš. Jako se takový battle. Battle něco podobný jako ten Egg Wars a Bed Wars. Ale co tam musí dělat? Zabít všechny ostatní. A máš něco? Třeba vajíčko nebo tak dále. Ty jsi úplně, takže nic nemáš? Jo, máš vlastně jenom to svůj život. Já se chci ale tak hodně chci zahrát teďka to ucha. No. To bych měla tu bohošky čistý. Jo. A jde tam u čenkačky. No. Vidím čenkačky. Tak to mohu ti tak teda něco dát? Tak ti... Nevím, furt stejně. Já podívám, jo. Co bys si zahrál? Vlátečko. A něco jiného? Mám. Takovou. Zač. A já vlastně mohu, ale pak jdu se na vlátečko. Takže na vlátečko. Ne, a děncík, ne. To mě nebaví. Ale co mě taky nebaví. To by se ho hrál. Teda mě, měl si bavit. Vy ty hnaty pryč. To nevím, co dělat. No, tak jo. To jsme zpátky a tak to bude poslední hra. A už budeme končit. Teda poslední. Hej, teďka jdeš ty a pak jdu já. Mám to, že tady poslední. Čekaj, tak já se asi dám to Skywars. Bed Wars, Air Wars, Sky Wars.
Hej, nevíš, co je dole? Mm-mm. Ale ti pryč už. Ty vole, co ti pokud je? Tak ty se mi... Tak ty mi říkáš, že se na tebe nelepím, a ty se na mě lepíš. Hehe, můžu. Ne, ty nemůžeš. Nemůžeš nic. Kulo. Jo, ne, tady to. No, jo, jo. Co tady máme? Je to nějaký skrýn? Tak nás je. Oh, nějaký šmoula. Pozde mě. No, já chci opustit. Máš proměru? Já vím, ale že to nechci dát. Aaaa, nechci padnout. No kone, no dělej. Spok, no proto. No kvíde, vydej. O, čisto. Uči, je to vypadá celý. No si hledá čiftem. Víš, já jsem jednou našel to na těch skyvorsech to Diamond Match. To jsou bloky nějaký. Tak čo bloky? Oh, jsou nějaký bloky? No tady. Vale! Bloky! Bloky. To nás děčíš. Vole. Nemám si nějaký bloky, vole. Nemám. A už můžu učit. Jenom bloky. Nemůže mi se úplně k ničemu teďka. Piči. Šeklouna. Nebudu. Nebudu. Jak to víš? Jabka? No. Puna. Na. Všechno mají tři hlapka. Na. Všichni mají tři hlapka. To není fér. Oh. Ale všichni mají tři hlapka. To není fér. Měl bych to takový hlasnit. Hej, a víš, co je sranda? Co? Jelika stačí už jen jedna, dva rána a jsem mrtvý. Je to... Jako to střelo s jakým konflikčem. To vybere více jak tři. Ty jí někoho vytnu, tak je hnedka dead? Možná. Kone za 7 minut? Co? Mě snipenul hořícím lukem, vole. No, tak mi padní. Takže jsi chtěla tady chtěla hrát? Co? Chceš jít taky zahrát? No. Já vám co si zahraju. Já možná vím, co si zahraju. Já vím, co si zahraješ. Já se tak chci typnout, jo? Hm. Ty si zahraješ. Ne se bejzal. Si zahraješ.
Jo. Dělá. Hm? Jo, jsem se podívala. Hej, a ty víš, co to je? Začínám za 20 sekund. Káďo, kam to je dobře udělané? Teď, ježiši, to je tohle. Co si dělá? Nejvíce obarvený. Musím mít co nejvíc obarvený štěch. Střílim. Já si vole chráníš mi vlastní kolo. A nejsiš? Nejsiš chráníš? Koliká to je? Já kamo, ani jsou tabuce. No, nejsiš. Pětičku, není tabuce. A co si to bereš? Já nevím proč. Je, protože se toho mě nejvíc. Ne, protože tě pořád obsazil. Kámo, nejak si jenom obsazuje tohle, ne? Cože? Aha, tak na koji tady tomu nejseš první. A jí to bere. Já mu to beru taky. A on taky beračům. Kámo, já budu střílet do toho jednoho místa. Jestli se to tady jenom mění. Protože tohle nemá díry, vole. Exemplární. Ty kde fight? Jo, tak. Jo!
A to zase jako stará máma. A nic. Dodgeball. Tak. Ježiš, to je tohle. Použij dodgeball gun. K vystřelání koulu. Ale je? Jsem třetí. Fakt? A kolik vás tam bylo? Tři. Haha, tak to jasný, to je poslední. Kámo, mohl jsem být druhý. Kdyby bylo všechno potom ty lidé, ale nebo mi se vám to líbilo. A na zdar! Tři, dva, jedna, čau! Měli jsme vás rádi.